Natáčíš? Natáčíš? Jo. A na židli, jo? Jo. To čeká normálně. Počkej, já ti to podržím, jak nespadneš. Špatný? Takhle aspoň to bylo. Já tě držím. Pořád se přáhni. To musí být 500. Pojď. Přitom si dal 500, pojď. To musíš překonat. Ty vole, tak co s tím je? Dobře. 500, jo. 500. Já jsem čekal, že tam bude 500. 507 pecka, yes. Zabl, pojď. Pecka. Leží ty Julo? Ten. Jak já tam dám 20 korun. No, 4 dámy tam jsou. Ty vole, to už je. Nevadí to. My jsme Jsme spadl už ruku. To bude asi, to bude míň asi. No, Už to nevadí. nešte. Natáčíš? Natáčíš? Jo. A na židli, jo? Jo. To čeká normálně. Počkej, já ti to podržím, jak nespadneš. Špatný? Takhle aspoň to bylo. Já tě držím. Pořád se přáhni. To musí být 500. Pojď. Přitom si dal 500, pojď. To musíš překonat. Ty vole, tak co s tím je? Dobře. 500, jo. 500. Já jsem čekal, že tam bude 500. 507 pecka, yes. Zabl, pojď. Pecka. Leží ty Julo? Ten. Jak já tam dám 20 korun. No, 4 dámy tam jsou. Ty vole, to už je. Nevadí to. My jsme Jsme spadl už ruku. To bude asi, to bude míň asi. No, Už to nevadí.